Zdravím všechny faninky a fanoušky Premier League. Je tady váš i náš, doufám, oblíbený pořad Premier Club Extra, tedy pořad, který tvoříme dohromady. Vy se ptáte a my se snažíme odpovídat. My to dneska znamená Karel Poborský, Kačka Svitková a Karel Hering. Zdravím vás, pánové a dámo, a můžeme se hned pustit do první vaší otázky, kterou jsme vybrali, a ptá se Bavorka, tedy Ivan Sedláček. Zápas Evertonu s Aston Villou přinesl teprve šestou remízu 0-0 v tomto ročníku. Gólový průměr sezóny 23-24 je navíc stále přes 3 branky na zápas. Pro porovnání, v minulém ročníku padlo v průměru 2,85 setin branky na zápas. Čemu přisuzujete zvýšenou gólovou produktivitu? No, čistě na první dobrou by se dalo říct, asi dobrý šutéři vepředu. Nebo špatní goumani. Ale je vidět, že Premier League se fakt hraje pro lidi. Jo, že nějaký ten Zandjour možná by přinesl body, ale diváci by spokojní nebyli, a to i ti domácí. Máš pravdu, hraje se na vítězství a to diváky baví, ty atmosféry a ta kulisa k tomu vybízí, že prostě každý chce vyhrát. I mužstva relativně na konci chcou urvat body i se silnými soupeři, a proto nás to baví, proto je to nejhezčí soutěž, která je, podle mě. Tak jak to vidí žena, která to má z první ruky? Já si myslím, že to je víc faktorů, že samozřejmě je to, že se je delší nastavení, víc se samozřejmě zkoumá VAR, ty penalty jsou taky po každý jinak, ale celkově je víc těch penalt. A za další i to, že teďka už to rozestavení, že se hraje na 3 obránce a ten invertovaný back hodně napomáhá tomu, že je prostě celkově ten styl mnohem víc útočnější, než byl dřív ty léta. Ale určitě to musí být i ve filozofii trenérů, že kluby si taky vyrábí, ale snaží se angažovat trenéry, kteří budou hrát ofenzivní útočný fotbal. 100% ten trend, není to od této sezony, on už byl v těch předchozích letech, ale vlastně je to od příchodu Kloppa, od příchodu Guardioli, tak a vlastně snaží se takhle hrát i ostatní, nebo útočně to nastavený. Když to porovnáme právě třeba s obdobím takzvané pyrenejské, jak to říct, revoluce, kdy tam přišli Mourinho, kdy tam přišel Benitez, a to byli opravdu trenéři, kteří to měli založený na tom pragmatismu, na té defenzivě, tak to porovnání s Premier League před 10, možná už vlastně víc, 15 lety, on fakt běží, a ta současná je to úplně někde jinde, a to, co Katka zmiňovala správně, ten čas nastavení a tak dál a penalty, tak ještě k tomu dodám i ten vyšší počet červených karet k tomu může přispívat. Tak je mnohem víc zranění, takže... Já si myslím, že velkou roli hraje i to, že přece jenom se dneska dostávají do hry útočníci, kteří se scházejí vlastně z celé Evropy. Když vynechám Španělsko a třeba Real Madrid, tak to nejlepší, co je k mání, tak je v Premier League, to si asi nebudeme namlouvat. Zase máš asi pravdu. To jsem rád, že to říkáš. On se to moc nestává. Ale není to, nejsou to asi jenom útočníci. I vlastně beci, dneska největší zboží, nejžhavější zboží jsou beci, a jsou to v podstatě takový křídla spíš než beci. Dneska bek nebo obránce, nebo on už se tomu bek ani pomalu neříká, se kouká na jeho kvalitu, na jeho čísla, kolik má bodů asistencí, kolikrát dokáže zakončit, jak dokáže podpořit útok, a i o toho to vychází, že dneska opravdu na hřišti není hráč, který by neuměl útočit, nebo takový hráči už dneska nikoho nezajímají v podstatě a musí mít rozehrávku, musí obejít hráče, musí být dynamický, ten trend se úplně otočil v podstatě, a dneska obránce už to slovo pomalu vymírá. No, trend, to jsme připomněl, protože když se člověk podívá, Trent Alexander-Arnold, Pedro Porro, Trippier, to jsou muži, kteří mají v podstatě takřka vůbec nejvíc gólových asistencí, a jsou to fakt halfbeci. Nejsou to střední záložníci, jak jsme bývávali zvyklí. Ano, je to tak. A jenom Vláďa Coufal vlastně taky mezi nimi patří tím počtem asistencí, takže jako, a vidíme to nejenom na těch krajích, ale to, co si zmiňoval, i ti střední obránci, samozřejmě ty dávají víc gólů ze standardní situace, ale ta rozehrávka, ty kolmice, viděli jsme to včera u Romera, ve chvíli, kdy mu ta záloha mu to připraví, tak zbíhal si Richarlison, hned mu to dával prostě kolmici na 20-30 metrů. To jediná myšlenka, nebo ta hlavní myšlenka opravdu většiny týmu je dostat se prostě co nejrychleji přečíslit nebo vytvořit situace jeden na jednoho, a ta kvalita je pak samozřejmě, o které se bavíme, a hlavně v tom útoku je jako nadstandardní, že jo? Takže ta je pak rozhodující. Podíváme se na druhou otázku.
Tu nám poslal Tomáš Silbenágl. Jak hodnotíte výkony George Petroviče? Měl by podle vás George Petrovič být brankářskou jedničkou v Chelsea i po návratu Roberta Sáncheze? Docela otázka do pranice, Katko. Nemýlím se, budeš mít na to určitě vyhraněný názor. No, mám. Mně se, musím říct, Petrovič hrozně líbí. Já jsem ještě u něho nevěděla chybu a vlastně, když se kouknete na statistiky, tak je 77% vlastně chycení gólu a celkově on působí na mě dojmem, jako kdyby hrál od začátku sezóny a za mě to bylo mi hodně těžký potom trenéři vybrat toho lepšího a já bych se přikláněla k Petrovičovi. Já jsem třeba teď viděl proti Fulemu, že jo, a tam měl několik důležitých zákroků, takže a vypadá fakt jako jistě a to, co ty říkáš, Sanchez samozřejmě ten hraje někdy na hranici rizika s tou rozehrávkou a tak dále a v průběhu té sezony i vlastně, když jsme byli spolu na Old Trafford, na Manchesteru, tak tam taky nějaké ty věci nebyly dobré. Takže on má sice na jedné straně má super zákroky, ale občas se mu stane, že se tam nějaká minela nebo nějaká ta rozehrávka nepovede. U Petroviče zatím je to menší vzorek, ale vypadá jako takový vyrovnanější, řekněme. A když se koukneš, tak Onana hned na začátku sezóny už u něho viděl, že tam má problémy, když to on působí. I byť má málo zápasu, tak furt působí hodně s tím dojmem. Zároveň ale je potřeba říct, že přišel s Major League Soccer. A přece jenom v Anglii si myslím, že je to pořád relativně podceňovaná soutěž, že přicházel s touhle nálepkou, no jo, kluk z Ameriky, co nám ten tady bude ukazovat, ale co si budeme povídat, když se mrkneme na to, jak si vedou Američani na mistrovstvích světa, jak velké hvězdy už dneska taky přicházejí do Ameriky, tak Amerika se fakt podceňovat nedá a Petrovič je toho jasným důkazem. Je toho důkazem. Ta soutěž je strašně nahoru, samozřejmě mediálně, je to americký produkt, takže je to hodně tlačen zezadu, ale vidíme, co tam chodí za hráče, jakou to kvalitu má a tady u něj vlastně teď jsme ho viděli, tam sice on měl snad dva balóny v ruce, jenom teď v tom posledním zápase, takže se úplně jsme neviděli to golmanské umění, ale vyzařuje z něj klid a skvělá organizace, nabízí se do zehrávky, takže určitě to má před sebou a Chelsea má dva vyrovnaný kvalitní golmany. A nemůže to udělat někdy trošku paseku, když jsou dva opravdu vyrovnaní, protože oba mají v hlavě zafixováno, že já jsem ten lepší a měl bych chytat. Pokud jsou fakt na stejno v očích trenérů. Tak vidíme to třeba v Arsenalu, co se stalo. Podle mě to tam paseku nadělalo velikou. Ty gólmani jsou specifičtí, to víme všichni. Chytat může jenom jeden, sice mediálně je to vždycky, my jsme největší kamarádi, my spolu chodíme na pivo, ale troufám si, nebo já jsem takový dva nezažil, abych byl upřímnej. A to si něco prošel. A to už mám něco za sebou, aby byly opravdu takové jakoby nejlepší kámoši, protože chytat chce každý a ty gólmani, prostě to místo je bohužel jenom jedno. No v tomhle to mají daleko lepší hokejový gólmani, Karle, že? Protože tam to není tak velký problém, aby jednu třetinu, když se nedaří, tak zaskočil někdo jiný a zase se to třeba otočí několikrát za sezonu, ale ve fotbale je to přece jenom složitější. Ve fotbale ta fluktuace je menší, samozřejmě teď je otázka, jestli budeme brát třeba NHL nebo hokejovou ligu, a v NHL se to pochopitelně nedá odchytat v jednom, ta celá ta dlouhá sezona, takže tam i ta dvojka ví, že dostane, že dostane šanci. Tak jako ano, ty golmani, třeba jenom vlastně, když vezmu tu Chelsea, tam ta situace těch golmanů je trošku jiná za mě než v Arsenalu, protože tam to došlo k tomu, že vlastně byla jasná jednička, povedená sezona a oni mu tam přivedli konkurenci. Tady to bylo jako, že přivádějí Petroviče a mluvilo se o dvojce, jo? Takže tam to jako, že bylo nějak nastavené, jo? Ale jinak souhlasím samozřejmě s Karlem, že když je to taková situace, jak se to stalo v Arsenalu, tak to nadělá víc škody než užitku. Nebo může. Pardon, za mě není špatný řešení vůbec to, když ten jeden golman chytá tu ligu a potom druhý golman chytá potom ty poháry. A pak se vlastně postupem té sezony ukáže, kde je na tom líp a trošku vykrystalizuje potom ta jednička. Takže to mně přijde jako nejvíc asi fair. To jsme si říkali, promiň, s Karlem ještě předtím, než padla klapka dnešního vysílání, když se pojáme na Manchester United, kde Onana odchytal úplně všechno. A teď nedej bože, že by se třeba zranil na poháru afrických národů. A teď najednou do brány půjde turecký mladík, který zatím si fakt nešáhne na balon v soutěži. Je to divný stav, tak už vlastně do jakých podmínek Onana přicházel, že jo? Tam byl gólman, jasná jednička, 10-12 let, já nevím, snad 15-0 nebo 10-0.
čistých kont a díky tomu, že se nedokázal domluvit na smlouvě, přišel na sílu na poslední chvíli Onana, skočil do toho spousta kiksů, ten začátek byl hodně, hodně kostrbatej a od té doby chytá, teda zvednul se, dneska má taky, já nevím, 6-7-0, jestli se nepletu, takže ty výsledky má. Ale jak říkáš, dvojka nedostala čuchnout, tam vlastně ani nevíme, kdo dvojka je, že jo? Nebo asi to tušíme, bude to mladý Turek, ale ve ostrým zápase nestál a poprvé půjde, nevím, Onana možná stihne, jestli vypadnou ze skupiny, tak stihne návrat, ale jestli ne, tak půjde vlastně bez testu do ostrýho zápasu, což nebývá úplně šťastný. Šťastná bude, předpokládám, další otázka, která nám přišla. No aby ne, napsali Petr Šťastný. Arzenál půjde po top útočníkovi nejspíše až v létě. Osimhen, Tony a tak dál. Měl by se vydat cestou hostování na půl roku nebo se spoléhat na hroťáky, jako je Jesus, Nketiah, Havers, popřípadě Trossard? A jaký hráč na hostování by tam zapadl? Já to uvedu, debatu k této otázce. Já si myslím, že klasická devítka prostě Arsenálu chybí. Nedovedu si představit, že by vydrželi ještě rok a půl bez ní, protože ten potenciál hry bez devítky se dle mého vyčerpal a už s tím umí soupeři zacházet. Máš zase pravdu. Ale je to pravda. Myslím si, že opravdu, jestli Arsenálu dneska chybí jeden post, tak je to devítka. A jestli mají reálnou šanci získat titul, tak je to letos. Protože když vidíme, jak je to vyrovnaný, jak ztrácejí mužstva zleva, zprava, tak to bude pravděpodobně vyrovnaný až do posledního kola. A Arsenal zavětřil šanci, si myslím. Minulý rok už potom sahali, ale já si myslím, že někoho musí přivést, protože jestli nepřivedou devítku, jestli nezačnou dávat góly, tak bez toho nemůžou chtít pomyšlet na titul. A měli by to stihnout ještě teď? Myslím v pauze? Já si myslím, že určitě, protože přesně jakmile teďka zase ztratí pár zápasů, což to vypadá, tak jako myslím, že střední záloha funguje hodně dobře. Odegaard vytváří neskutečně množství šancí, ale Arsenal není schopný to proměnit. A já jsem si četla pár článků a z toho nejvíc mi vychází, že by možná mohlo být překvapení, kdyby se vrátil do Anglie Firmino. On se chce vrátit zpátky ze Saudské Arábie, takže myslím si, že to by mohlo být jeden z těch hráčů, který by tam mohli zapadnout do Arsenálu, ale potom asi nejvíc by měli cílit na Tonyho, jestli se vrátí v dobrý formě. Tam je akorát problém. Samozřejmě Tony se nejvíc skloňuje v souvislosti s Arsenálem. Arsenál má potíže s tím, že on moc nemůže utrácet v lednu, jo, protože tam už se dostal k hranici, co se týká těch finančních pravidel Premier League a musel by buď prodat, nebo musí ještě některou ze svých hráčů, nebo musí počkat. Takže ten příchod Ivana Tonyho v lednu je velmi, velmi nepravděpodobný, i protože Brentford by za něj chtěl obrovskou raketu a ani ho nechce prodat. Jo. Dej mu OK Hák, oni ho potřebují. Thomas Frank přiznal, že by musela přijít opravdu jako astronomická suma, aby ho prodali. Takže a teďka otázka, koho sehnat jako jinýho. Musel by to být buď někdo opravdu, kdo se přesně tak nějaké hostování a la Werner, který potřebuje hrát, ale teďka je to, Arsenal nepotřebuje nikoho, kdo se tam začne rozehrávat, Arsenal potřebuje pomoc okamžitě, takže bude se to složitě hledat a Mikel Arteta navíc řekl, že si nemyslí, že by někoho přivedli, že spíš budou muset vycházet z těch vlastních zdrojů. A dobře o tom mluvil Jürgen Klopp, kterému zase naopak předhazujou, že by měli posílit ve středu obrany. A on říká, jako my jsme rádi, ale uvědomte si, je leden a který klub chce v lednu pustit kvalitního středního obránce? No žádný. A nebo by to musela být raketa. A do toho rizika zase v lednu nechcete jít. Jo. Takže ty kluby by asi i rádi si někoho pořídili, ale není to úplně příznivé období pro ně. Ještě s tím Firminem, což je samozřejmě zajímavá hypotéza, co by se mohlo stát, kdyby. Nevím, jestli by mu ten čas strávený, byť nebyl nějak extrémně dlouhý, ale přece v saudsko-arabské lize neublížil. To tempo je úplně jiné a víme, že ledac kdo chce brát kramle a vrátit se zase zpátky do Evropy z velkých hvězd, že jim to tam nesedlo ani lidsky, ani co se týká života, ale když zůstaneme u fotbalu, tak to se na tobě musí podepsat, když najednou 4 měsíce hraješ soutěž, která má poloviční rychlost. Ale furt hraješ nějakou soutěž. Já si myslím, že oproti třeba tomu Tonymu to bude furt větší výhodu,
ale zase naopak právě oni budou hrozně nabuzený a furt nějak v kým stylem byli v tom procesu toho těch zápasů a myslím si, že to nebude mít až takový dopad. Ano, třeba první dva zápasy nebudou úplně topový, ale myslím si, že se do toho hrozně rychle dostaneš. Zase je pravda, že proti Tounimu může být docela odpočatý, že? Po zápasech Saudské Arábie. Čtvrtá, dneska poslední otázka. Ptá se Neto Šabany. O víkendu jsem byl přímo na stadionu v Anglii, konkrétně na Stamford Bridge. Pro ty, kteří nesledují Premier League, stadion Chelsea. Když to srovnám s atmosférou, která tam byla zhruba 5-6 let zpátky, tak to bylo o dost horší. Nemám ale pocit, až na výjimky Liverpool, Newcastle, že by tomu bylo jinde jinak. Vůbec se to nedá srovnat například s atmosférou v Německu. Za mě je to aktuálně druhá největší slabina celé Premier League. Samozřejmě po rozhodčích. Souhlasíte s tím a co s tím? Co s tím těžko říct, ale já bych se tady přiklonil k tomu, že kdybych chtěl někoho vzít na zápas s vynikající, perfektní atmosférou, já ho fakt vemu do Německa dneska. Upřednostním Bundesligu před Premier League. Jako Bundesliga je vždy, nebo já co to sleduju 20-25 let, tak vždycky byla výborně fanouškovsky jako organizovaná, vždycky ta atmosféra, už to byl Dortmund, Hamburg, kam jsme jezdívali. Frankfurt, tam jsou blázni. Frankfurt, takže jako v tomhle je napřed. Je napřed i proto, že samozřejmě Bundesliga si hodně dbá a drží ceny lístků, aby byly i přijatelné vlastně pro ty fanoušky opravdové, aby tam chodili ti, co fandí. Premier League je a proto je strašně složité říct, co s tím. Premier League je pochopitelně globální produkt, je to velká turistická atrakce, jezdí tam lidé z celého světa. A teď je otázka samozřejmě, jak je to procento těch turistů velké a kdo z nich se tam jede opravdu podívat a udělat si fotky a kdo z nich jede fandit. Jo? Takže podepisuje se to na všech velkých klubech, řekněme stadionech, ale klubech, jo, který mají právě tu velkou početnou jako zastoupení toho turismu tam. Proto třeba teďka asi jednička, opravdu, myslím si, že to bylo vidět i teď v sobotu a zažil jsem to já, když jsem tam byl na začátku prosince na zápasu Newcastle, Manchester United, Newcastle, kde jsou hlavně ty místní a to je prostě, tam to opravdu jede od začátku do konce. Crystal Palace má velmi dobrou atmosféru. Liverpool, tam záleží na čase výkopu. On je obrovský rozdíl, jestli je ten výkop večer, jestli je to pohárové utkání, kdy se to prostě tam probudí, je tam ta energie, ale zažil jsem tam i zápasy v 3 hodiny odpoledne anglického času, a když jsem si říkal, tyjo, tak to už je fakt mnohem horší, než to bylo, když jsem se mizíval na začátku století. A jak ty to pamatuješ, Karle, z tvého působení v Manchesteru? Přece jenom tehdy byly stupenky přece jenom i v té relaci s platy, které jsou dneska, přece jenom byly přístupnější. Tak hlavně se změnilo, já se nechci opakovat, ale změnilo se to, že nebo Premier League byla vždycky globální soutěž a prostě Asie německý fotbal nesleduje. To nechci nějakým ubližovat, ale je to tak. Asie je plná anglického fotbalu a ty stadiony Manchester, Liverpool, já nevím, Tottenham, Arsenal, další příklad. To jsou dneska poutní místa. Já nevím, čtvrtina fanoušků jsou Asiati tam. A ty prostě fandit neumí. Ty na to koukají, udělají 300 fotek, letí zase zpátky. A tohle se změnilo. Já když jsem tam byl, tak samozřejmě ty lidi, ten stadion zpíval, celý to dneska tam nespívá nikdo. Jako když se Manchester dostal do tlaku v Chelsea, tak chvilku to hučelo, dali gól, hurá, dostali gól a 20 minut tam bylo ticho, že by byl slyšet spadnout špendlík. A to prostě úplně zmizelo z toho, takový ty ortodoxní fanoušci, tak. Rodiny, které dědili pernamentky, když se tam neměl šanci nikdo dostat. Tak ty s tím klubem žili, ty ho znali, fandili, všechno, ale dneska jsou to poutní místa a prostě ta atmosféra odtaď bohužel zmizela. Katko, ty to znáš ze stadionu West Hamu, ty to znáš ze stadionu Chelsea, tak jaký je insiderský pohled? No, musím říct, že teda upřímně ani z jednoho stadionu nejsem úplně extrémně právě nadšená, co se týče té atmosféry, že třeba na Slávy jsem měla mnohem lepší pocity z toho jako divák. Ta rýma, víte, no, se počimralo. Tak ono, víš co, když vyhráváš ty tituly, tak samozřejmě ta atmosféra je jinde. To víš, teďka neznáte, ale...
tam West Hamu to bylo specificky i to, že samozřejmě, jak je tam ta atletická dráha, tak je to mnohem dál a my kort jako hráčky jsme dostávali, místenky jsme měli až úplně nahoře. A když jsem se bavila s kapitánkou, to je Zary, ta West Hamácká faninka, tak ta chodí vždycky do kotle a zpívá tam a prostě si to užívá. A vždycky jsem jí právě říkala, tyjo, ta atmosféra nic moc, ale nahle my zpíváme celý zápas, užíváme si to. Přesně tak, ale právě my jsme vždycky byli blíž k tomu hostujícímu sektoru a prostě tam nebyla ta atmosféra a spíš jsme slyšeli právě ty hostující než ty naše vlastní fanoušky a to mi přijde hodně velká škoda a samozřejmě v Chelsea teďka panuje ta nálada mezi fanouškama rozpolcená a většina spíš kritizují, co já teďka vždycky jsem, když jsem byla, tak přede mnou lidi furt stávali, někam odcházeli, radši přicházeli nebo nadávali a nebyla to taková ta topová atmosféra. No. Ještě specificky je fakt ten čas výkopu těch 12:30, to mluvil o tom vlastně i Klopp po jednom z těch zápasů, kdy vybízel větší aktivitě těch fanoušků a spousta těch příznivců reagovala takhle, no ale tak prostě ve 12:30 nikdy nebudeš mít tu atmosféru z toho večerního zápasu. A jenom dokreslím to, co říkal Karel, jako chraň Bůh, nikdo nemá nic proti asijským fanouškům, taková je situace a oni samozřejmě do toho přináší anglickému fotbalu peníze, lítají tam týmy na to, ale jenom pro příklad, já jsem byl na Wolverhamptonu, že, který mají Korejce Hwanga a během toho okolo stadionu, když jdete před zápasem, to jsou ne jednotky, desítky, ale fakt několik stovek, jo, jich tam přiletí na jednotlivé zápasy, takže to je pro ty města, hotely, všechno, to je prostě jeden velký biznis. Dneska jsme skončili u Wolverhamptonu, předpokládám, že příští Premier Club Extra začne úplně odjinud, ale zase s vaší pomocí. Doufám, že vám nevyschnul pramen, takže klidně nám pište otázky, my budeme dál se snažit odpovídat. Dneska to za nás za všechny vzali Karel Poborský, Kačka Svitková, Karel Herring. Loučíme se s vámi a těšíme se zase brzo na shledanou.